OK, vítám vás u dalšího videa, moje jméno a dneska tady máme opět další video a v dnešním videu tak budeme pokračovat po delší době, jo, jak si můžete všimnout, no trošku to může vypadat zaprášeně, jo, ale jak prostě říkám, po delší době, protože jsem teďka dělal na novém albu, dělal jsem na nové písničce, natáčel jsem 2 videa, z toho jedno z Černobylu, který mě trvalo 3 týdny udělat, takže jako jo, měl jsem toho strašně moc teď a tak jsem měl dneska akorát chuť, tak prostě v dobrý čas se vrhnout na tohle video. Tak jsme tady, ještě jsem musel provázet nějaké věci, ale tak to už je jakože jedno. A jo, nebudu to teda ale zdržovat a můžeme se vrhnout na video. Tak, jdu se podívat, co tady, kde jsme skončili posledně. Jsme skončili posledně. A jo, vlastně my stavíme tady toto. Jo, už to vidím. Takže, jo. Takže jsme skončili tady. Toto můžu dát asi pryč, to je jakože tak to nezavazí. Jenomže teďka nevím, kde jsem přesně, jak jsem to přesně dělal. Jo, už možná vím. Tady už jenom stačí to. Nebo ne, mám to tak doufám, ne? 1, 2, 3, takže nemám to ještě hotový. Tak proč tady dávám teda tady ty vysoký, když to ještě nemám, nebo... Ne, to asi můžu dát pryč, ne? Nebo však... Tyko, já nevím, no. Já to jenom takto jakože rozdělám a uvidím. Já to asi nechápu. Základy mám. Na to jsem dal tady toto. To je správně. Jednak mě tady prostě chybí tady toto. Si můžete všimnout. A za další... Jo, to tady mám vlastně ještě jak předchystaný, tak počkejte, co to dám teda sem. Tady to mám předchystaný. Jo, teď to bude padat do tmy. Takže mám to takto. A teď s tady tím tak potřebuji dát. Ty, doufám, že jsem to dělal správně. Že to tak má být. Nebo... Já nevím, mě to tak aspoň přijde, když se to podíváte. Jo, takže nevím, ale myslím si to. 2000 years later. Poslední, tady tahle sta. Tohle poslední do tohoto. Jo. Jako doufám, že to dělám správně, nebo stej s tím 36 minut, no přes 30 minut prostě piplám. A ty kokos. To teda... To mě teda dalo zabrat a nevím, no, jako měl bych to fakt dělat správně. Jo, prostě je to tak, prostě to... Jestli někdy dělám jako chybu, tak jako... To. Takže zkusím to tam dát pro video, jestli něco povede. Ještě. Jo, počkejte, mně přijde, že já jsem měl udělat tady ten začátek, ne?
To prčic. Furt tlačím a ono to potom dopadne tak, no. Mám to prostě nechat tak. Já furt... Tak, teďka... Myslím, že bych tam mohl tu poslední. Myslím si, že už to mám teda hotové. Tak to vypadá. Jo. A teď už bychom to tam měli jenom správně nacvaknout. Už to bude další sranda, ale jo, to má být tak. Já si jednu, jakou stranu to půjde. Aha, narazil jsem na další chybu. Nebo... Toto má být tak. Jenomže já to tam nedám. Aha, já to tam nedám, protože toto je delší než by mělo. A... To má být z toho v rovině. To mám asi posunout, ne? Počkejte. Toto tam prostě nedám, to potřebuje prostě jít pryč. A zase to tam nechce jít, tak kde je problém? No, protože toto si furt posune, prdele už. Posunuje se to furt, jak já nevím co. To tam ale nechce, ale nevím. Já si myslím, že to tam nedám z toho důvodu, protože se to furt hýbe. To je taková moje teorie. Nevím. Udělám to tak, že to nechám prostě takto rozdělaný. Zkusím se na to podívat v příštím videu, protože už tak jsem tady 50 minut a jako něco jsme udělali, ale jo, má to furt ten háček a já ten háček prostě potřebuju rozluštit, takže nechám to tak. Prostě to tam nejde, protože se to hýbe jak ty desky furt a nevím. Absolutně prostě nevím, jo. Když teda to tam chci dát, tak to tam furt tak poskakuje. Nevím, zkusím něco prostě vymyslet s tím. A jo, to je asi všechno z dnešního videa.
klasicky jsme neskončili teda v dobrém, i když jsme jakože skončili, ale jako chápete. To je všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám ten video líbilo, byli like, v případě odvěsem, sdílejte mě nadále a u dalšího videa.